Posloucháte Radiožurnál a my jsme teď slyšeli autentickou reakci dalšího oceněného herce za nejlepší hlavní roli, Michal Kern z filmu Arvet, který si teď otevírá vodu, občerstvěte se, chápeme, že to tam pro vás bylo dlouhé, jedva co dopije, tak si vezme mikrofon a my uslyšíme, jak Michal Kern v přímém přenosu Radiožurnálu odtud z pražského Rudolfína mluví tak. Raději jste sáhl tedy na českého lva, já to chápu, že jo, tak je to... Poprvé. No, poprvé. Ano. Co tomu říkáte, Michale? Je to nádherná cena, nádherná, krásně broušený sklo. Já nevím, co k tomu říct, mám obrovskou radost samozřejmě. My vám blahopřejeme. Děkuju vám. Arvet, to je strašně atypická herecká příležitost. Ano. Netypický film pro českou kinematografii, výrazná role. Mm. To bylo asi patrné od začátku ze scénáře, že jdete do něčeho většího, atypického, mimořádného? Určitě ano, určitě to bylo znát. Já jsem teda takhle, po prvním přečtení toho scénáře, který je složitý a komplikovaný, jsem tomu úplně, přiznám se, nerozuměl. Potřeboval jsem si to přečíst několikrát a pak bylo jasný, že my jsme postupně s režisérem Vojtou Maškem rozkrývali různé vrstvy té postavy a tam jsem objevoval teprve, co všechno u Arvéda Smíchovského můžu hrát. Co jste tedy pochopil o Arvédovi? V zásadě asi to, že je to neuchopitelný člověk a nikdy asi nikdo už Arvéda Smíchovského prostě neuchopí ani herecky nestvární, protože je to, myslím, zcela nemožné. Ale já si od něj beru, nebo od něj si neberu, doufám nic, ale vnímám to, že ten Arvéd Smíchovský byl velice zranitelný člověk a velice osamocený člověk a že ta samota může rodit zlo. Je na něm principiálně něco dobrého? Okultista, udavač, velmi problematická figura, možná křehký a možná bystrý člověk, ale ano. Je na něm něco skutečně dobrého? Já jsem hledal samozřejmě světlé momenty u té postavy a musím říct, že se u něj našli. On třeba zachránil několik Židů před deportacemi do koncentračních táborů, včetně Štěpána Plačka, kterého výborně hraje Saša Rašilov. A pomohl zkrátka spoustě lidem. Nebylo to vždycky jenom to, že by někoho poslal na smrt. A navíc to všechno, co se o Arvédovi dozvídáte, to, že se tvrdí, že popravil 49 lidí, taky nemusí být pravda, protože on strašně rád zveličoval svoji důležitost a vymýšlel si. Kolikátá to byla vaše hlavní role v hraném filmu celovečerním? Úplně první. První, že jo? První taková velká role, první nominace a první český lev. Ano. Tak to je krásné antré. Co když to s vámi takhle půjde dál? No tak to bude jedině dobře. Já bych se rád ještě zeptal na jednu drobnost, která mi přišla hodně výrazná v tom filmu. Mm-hmm. Vy hodně hrajete očima toho Arvéda, hodně takové doširoka otevřené oči, někdy nejisté, někdy takové hrozivé, někdy jako kdyby jsme skrzně viděli nějakou další dimenzi té figury. Mm-hmm. Jak to bylo? Jak jste hrál těmi grimasami? Jak jste k tomu přistupoval? Já si myslím, že to prostě vycházelo z toho zkoušení, z toho, jak jsme to hledali a to já jsem jakoby nepřemýšlel, úplně vědomě jsem jako se nepozoroval, jak moc hraju těma očima. Pro mě bylo spíš důležité položit se do těch jednotlivých scén a situací a pak se to asi dělá nějak jako herectví, no. Ne, teď samozřejmě po těch Pavlových slovech se vám pořád dívám na oči a do očí a prostě vy s nimi umíte hrát, no, i když to nehrajete momentálně. Ale my tady máme taky kamery, protože rozhlas už nejsou jenom mikrofony. Ano. Tak zahrajte očima, že máte radost. Michal Kern, držitel Českého lva v kategorii nejlepší herec v hlavní roli. Michale, blahopřejeme moc a užijte si nejenom dnešní večer.